A nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval naše první hosty, kterými jsou Rozálie a Ondřej Havelkovi. Já si mám taky sednout sem. Ty si taky sedni. Jo, já jsem totiž, no tak to je milý, protože já jsem myslel, že jsem tady jenom jako doprovod. No víš? Seš tady jenom jako doprovod, jo, ale když už seš tady, tak kdyby si stál, tak nás to bude všechny znervozovat, rozumíš? Ne, jste si mysleli, že je Roza ještě malá, takže potřebuje... Počkej, já myslel, že já jsem doprovod, jakože seš moc starý, tak si mysleli, že potřebuješ doprovod. Že potřebuje dovíz do divadla. Zvládnu. Ne, naším hostem je Rozálie, tvoje mladá dcera, teda podobná je mamince hodně. Naštěstí, ano. No tak, to samozřejmě naštěstí, ale hodně podobná půvabné mamince i postavou. Jste vysoká, maminka je taky vysoká, že jo? Ještě vyšší. Ještě vyšší, no. A tak je tvoje dcera a Ondřeje každej zná. Ondřej je známý režisér, herec, skladatel, dirigent, tam všechno vlastně. No, dirigent. No skoro, mě jsem vždycky přišel jako dirigent. Já jsem ti právě přinesl náš poslední opus, tady taková... Melody Makers, jo, no, to je krát, no jo, tak swing samozřejmě. Je to vinyl, to... víš, je to, no. Já vím, že to je vinyl. No. A vím, že někteří se dojímáte pořád tím vinylem, ale musíš na to mít taky gramofon a musíš na to... A já jsem s tím zažil docela traumatický čas. Za tu desku moc děkuju, je krásná. Prosím tě, jenom upozorňuji, musíš to hrát na rychlost 45, jo? To je taková zvláštnost, protože... Ty asi nevíš, s kým mluvíš. No ne, normální LPčko hraje na 33, jo? Ale tohle to je speciální, aby to bylo kvalitnější, tak to je na 45. No, větší rychlost. A je to tady napsaný někde? Je to tam, no. Nicméně, naším hlavním hostem je tady Rozálie. Opravdu? Ano. Aha. Tak on nás, já nevím, jak to vzniklo, asi vás se všude doprovázet, trošku se mu nedivím, já dcery naštěstí nemám, ale umím si představit, kdybych je měl, že bych měl roupy trošku na to dohlížet. Mimo jiné, tak já vím, že mluvit před otcem upřímně asi nebude možný. Ne, to ne, já jsem nahluchlej, takže může klidně mluvit. Ne, mě zajímá, měla jste pocit, že vás otec nějak omezuje částečně, nebo trošku, no, tak jako... že projevuje nějaký vliv, který by vám byl třeba proti srsti? Ne, bohužel vás klamu, ale ne. Ne. A já jsem myslel pravdu, a o to nejde, když je tady, tak to... já ne, opravdu ne. Až jako je mi to někdy líto, že třeba jako si nedupne a neřekne, tam nechoď. Nebo toho si nevybírej. Kdybyste chtěla, aby si dupnul a řekl tam nechoď, aby byste řekla, no, to je... No, bylo by to zábavný, kdyby byste si nešla? Dupnul. Já bych samozřejmě šla, ale... Takže by si jako blbeček dupnul. No. To by se vás líbilo. Taková zábava, jako. No. Ale tak druhá věc je, teď už to moc nepůjde. Na druhou stranu vy hrajete stejně jako otec, že jo? To je herečka i zpěvačka. No, hraju na harmoniku hlavně, tady mám sebou. No, na harmoniku, ale hrajete i divadlo, že v kabaretu nebo v čem? Hraju v kabaretu, no, v divadle, no, bez zábradlí. No. No. No, tak asi budete herečka, zpěvačka, tanečnice, jak je u vás zvykem, že jo? Komediantka, no, cirkusačka. No, ale tak vy jste se na tu harmoniku pak ještě doučila nějak sama, jako? Ne, já to pořád moc neumím, to uslyšíte za chvíli. Jo, za chvilku to uslyšíme, jo. No, tak máte výhodu, že Ondřej to může korigovat trošku, ne? Nebo... No, na harmoniku já neumím vůbec. No, ale jsi schopný říct, tohle není dobrý, takhle bych to trošku, ne, jako aranžoval jinak, nebo tak. To si myslíš, že já můžu jí říct? No to on může, ale co? Nemá to žádný dopad? Ne? Ne, co se týká mýho hraní a mých písniček, do toho si opravdu kecat nenechám od nikoho. Ne? A vy si sama píšete ty písničky? No. Jo? A občas to jako konzultujete tady s Ondřejem? Ne. Ne, vůbec. To vám je jedno, co on si o tom myslí. Aha, a co si myslíte vy o jeho písničkách, jak dělá? Jo, takhle máme pauzičku. No to jsem nikdy nepřemýšlela. Já jsem
to brala vždycky jako takovou přirozenost jeho. No to, ona to je jeho přirozenost taková. No ale teď ti se mnou zpíváš, já že vím, jo? No, tak, já vím, no tak právě. Zpívá s naším kapelou, zpívá. S Melody Makers, no. Jo? Ano, ano. Zase to je úplně jiný styl. Ale ona to možná dělá pro tebe, jako pro otce, jo? Že... Abychom si trochu viděli a... No. Že ti jako udělá službu jako dcera, ale že jinak by zpívala s někým úplně jiným, že jo? Ne, já moc ráda s tátou zpívám. Jo? No, a vlastně to byla hrozně dobrá zkušenost, protože tam zpívám už, já nevím, od 17 a opravdu jsem se tam hrozně jako toho naučila. A teď to můžu zužitkovat v té své tvorbě, no, nebo v těch svých koncertech. Jako na koncert? Ale, on neposlouchá pan Kraus swing, to si nepochopil. Ne, ale on dělá protože swing, on nezná, tak je, promiň, že se bavíme mezi sebou, jo, ale... Ne, to mě nevadí vůbec, ale mně se ten swing, co dělá Ondřej, vlastně líbí, to je takový klasický, oni pak jsou takový jiný, ale nejsem, jako temperamentem vnitřním jsem jinde, já jsem daleko razantnější. 8. května je předvánoční Lucerna, tak se přijď podívat. Teď je 8. května před Vánoční. No ona je tam, ona měla být v prosinci, ale... Vy jste se už úplně zbláznili, vyděláte? Ona měla být v prosinci, ale to nešlo, no. Tak jsme jí přeložili. Tak se pak u nás stav na Mikuláše. Jako kde, jste... kde ho budeš mít, ten Mikuláše? No, 9. Začátek Vánoc, no. My to děláme vždycky po tom vašem koncertu. Jo. A tím, že jste to zrušili, mi to taky zrušili a teď a ty to... děláš Mikuláše nebo... Co budeš štít, co budeš? Přijď, rozhodně bude. My tam budeme mít stromečky vánoční, no, taky rozhodně samozřejmě bude všechno. Čili vy už jste se na kalendář úplně vykašlali, protože covid nám to zničil, tak jste si udělali takovej svůj a teď máme vánoční koncert v květnu. Jo. A zpíváte dobře teda? No tak my to uvidíme za chvíli, ale co si myslíte vy? Co si myslím já? No, tak... Myslím si, že jsem docela dobrá interpretka svých písní. Jo. To znamená jako co? No, že si nestěžuju, že jako skladatelka a textařka jsem zatím nenašla lepšího člověka, který by to zaspíval. Tohle ale vám závidím, no. To jsem chtěl být já. To jsem chtěl být já. Jsi to sám napsal, sám zaspíval, pak bych byl sám spokojený. No, a pak mi udělali to zjištění, že nemůžu nic. Jak to? Hluchej. Jako hudebně a nebo... Hudebně. A přitom já byl spokojený. Jak s interpretací, s tónama, se vším. Naopak, chvílema jsem se úplně zasnil, když jsem dal delší tón, tak jsem úplně plul a to... A do toho všichni, proboha, ne! A přitom máte tak talentovanýho syna, Davida. To je otázka na moji ženu. Jo. To vás může někdy i zarazit, no. A Jáchym ten dělá co? Jak se má Jáchym? Jáchym zpívá skoro jako já. Jo. Babinka mu to zakázala. Taky nesto jako já. Jsem slyšel takový tichý pláč v pokoji. Maminka sama řekla, co to dělá, to neslyšíš, tyhle ty, přesně mu řekla ty hrozný věty. A ten taky nemůže. Takže tam není, ale u Davida, tam samozřejmě to otázka. A Adam je tak mezi. Ten zpívá určitě líp než já, trošku zase není tak úplně, ale... Ale tak u vás je to jasný, je to vlastně největší znak taky, že jste po tatínkovi, ne? To, že nevypadáte, nejste mu podobná. No, jak zpívá maminka? Právě, že dobře. Jo? Mm. Takže ona říká, že samozřejmě zpívám dobře po ní. Vy máte ještě bratra a sestru. Mám bratra. Mám bratra Huga. Bratr Hugo je mladší, že jo? Jak ten zpívá? Ten zatím moc nespívá. Ale... Ten válí na piano. Ale už hraje na piano? Jo. To je tak nespravedlivý, že některé rodiny to takhle mají a pak jsou rodiny jako naše. Tam se nikdo nestavil. Jako. No a tak zase umíte jiné věci třeba. Já vím, ale já chtěl tohle. Jo, tak. Mě nic jiného nezajímalo. A Jáchym taky, Jáchym odmala. Ten dokonce chtěl zpívat na bruslích.
On měl vymyšlený začátek show, světla, všechno, jak přijede, udělá salto s kytarou a jede. Jako já. Já si to pamatuju, já jsem totiž jednou byla u vás na návštěvě, když jste tam nebyl. Aha. To nevím, jestli víte, že Ivanka si tam zve návštěvě, když tam nejste. Vím. Takhle, nejen Ivanka, všechny moje ženy si zvaly návštěvy, když jsem tam. Ale já tak v tomhle... Tak jste takovej šikovnej syn David, že jo? No, a že jste taková pobavená, úplně vás to jako rozpumpovalo. No ne, ale já jsem si vzpomněla na toho Jáchyma, protože já jsem tehdy, když jsme tam přišli s maminkou na návštěvu, tak jsme tam strávili spolu odpoledne v jeho pokojíčku. My jsme, tam bylo asi 8 nebo 9, že jo, mladší o rok než já asi zhruba. A právě, že já jsem tam přinesla Beatles, si pamatuju, to se mu nelíbilo, a hrál tam nějakou jako rockovou právě desku, jako takovou hodně tvrdáckou. A strávili jsme tam to odpoledne a pak teda nás maminky zavolali, že už se máme rozloučit, že už jako jdeme domů, a Jáchym za mnou přišel a řekl mi, vezmeš si mě? A já řekla, ne. Teď... Musím vás takhle zeptat, pardon, kolik jste říkala, že vám bylo? No, mě bylo 9 a jemu 8, no ale jo. On byl takový hrozně prťavej, že jo, zakrslej, já nevím. Já mi toho lituju, já nevěděla, že nakonec bude po mamince, že jo. Jsem strašně rád, že jste přišla, jako. Že taky mi trošku uděláte pořádek v tom, co se u nás doma děje. A on se od 8 ptal takhle návštěvy, jestli si ho vezme, což je taky úroveň teda. A to se vás zeptal jako při odchodu? Při odchodu, no. Jako, když jsme úplně odešli, tak řekl, vezmeš si mě? Jo. Taky divný, ne? Já nevím, to bylo asi... No nějaký jiný samo... kluk se vás taky takhle no právě, zeptal. Že to byl první a první. Poslední. A poslední. A já tedy odmítla. No. My jsme se domluvili, že tady nám zahrajete a zaspíváte i s Ondřejem. Ne. Rozdělené písně jsou strašně osobní, strašně... A co tady budeš dělat, až vám bude zpívat? Vypadnu klidně, jestli chceš. No ne, já myslím, on že bude... jsi nějak pomáháš, nebo ne, já budu těše poslouchat a obdivovat, no. Jo? No. Je škoda, že je tady ten Ondřej, no. Tak já... Prosím tě, sedni si na pravej blatník teď. No. Já si tady nechám zaspívat od Rozálie. No, a ona kapela vás bude doprovázet? Ne? To uvidíte. To je všechno překvapení. Jo, takhle s váma je to napínavý. No, každopádně ta píseň se jmenuje Morda. Morda. Ale to nemá žádnou souvislost s tím, že to zpíváte mně zrovna, ne? To řekněte, nebo si to budou myslet, že jo, to oni... Ne, jako... ne. Je to Morda. Je to Morda. A co vás inspirovalo k tomu? Inspirovalo mě... takhle. Já jsem chodila s jedním španělským surfařem, jo. A seznámila jsem se s tím na jednom ostrově. Tam jsme spolu prožili takový románek. Pak jsem se s ním rozešla a po pár týdnech, měsících jsem se na ten ostrov vrátila. A co jsem nezjistila, že tam už dávno, dávno surfuje s nějakou jinou, s nějakou prostě... No tak on je tam, on surfuje pořád tam. No ano, ale teďka tam prostě surfuje s nějakou buchtou, prostě s nějakou učitelkou z Baskicka, jo, která prostě se teď klouže po tom surfu. Já vím, ale vy jste odjela, s kým má surfovat, promiňte, jako. No, já jsem myslela, že zahodí prknu a pojede sem. Sám. A surfovat může sám, že jo? Myslím, že tam na mě počká, že jo? Furt říká te quiero a mor. No, a já přijedu a on tam má prostě jinou, jo? No, ještě takovou skejťačku, jo, prostě. Ale on přestane surfovat kvůli tomu, že tam nejste, tak z toho vypadne, pak už nebude moc surfovat s nikým. Druhá věc je, při tom surfování spousta chlapů to proto dělá, že je to tak zvedne a mají takový romantický ozon jako v sobě. A teď je tam nějaká, která ho obdivuje a on bude čekat, až vy přijedete, Bůh ví kdy, ani neví, jestli přijedete. Ano. Tak prosím, Rozálie.
že prej stejně máš rád v obě. To řeks mi v posteli, jenže ona dá ti robě. A já se nejspíš odstřelím, s tebou zůstal by jen blázen. To úči stejně jsou, místo vln ti zbyde bazén a další bolest na prsou. Musím mít všechno nebo nic, buď přijde bouře nebo hic, když žvu tak jenom z plnej plic, tak nastav líc. Já dám ti ránu silnou, takže zastavila by i vlak, že záviděl by mi i prak, tak si ty řeči nech napak. Druhá sloka. Vás. Druhá sloka, pozor. Bude druhá ještě. Hezkej novej rok ti přeju, i když nemyslím to tak. Ve skutečnosti bleju a zas mi klesá tlak. S tebou vždycky je to jistý, zazvedá se maják. Svědomí má být čistý, tak už povol naviják. Já toho budu litovat a svědomí pak zpytovat, nejdřív jí oči vyškrabat a pak sekat. Když k ránu domů jedu spát, myšlenky nechtějí odplavat, říkáš, že budeš si ji brát. Mlč a pojď se milovat. Hlavně, že na skejtu jezdí, snad nezlomí si vás, snad nenarazí do zdi, když chytáš jí za pas. Snad jí neuřízne nohu, fin z tvýho longboardu. Já dívat se nemohu na tu baskickou hordu. Musím mít všechno nebo nic, buď přijde bouře nebo hic, když řvu tak jenom z plnej klic, tak nastav líc. Já dám ti ránu silnou, takže zastavila by i vlak, že záviděl by mi i prak, tak si ty řeči nech napak. Já toho budu litovat a svědomí pak zpytovat, nejdřív jí oči vyškrabat a pak sekat. Když k ránu domů jedu spát, myšlenky nechtějí odplavat, říkáš, že budeš si ji brát. Mlč a pojď se milovat. Rozálie Havelková. Tak. Dobrý, já vím všechno, vím víc, než jsem chtěl. A chápu i tu mordu a... Nenaštval jsem vás tady nějak, nebo... Nemáte vůči mě nějaký pohoršení, nebo... Dobrý, jo. Nebo jsem koukal, že máte určitý temperament, jako... Takový razantní. Umím si představit, že i v tom vztahu to může někdy být. Ne, byl jste hodnej. Myslím si, že žádnou písničku po dnešku nenapíšu. Jo, že byste ještě zpívala třeba ten blbec Krausa. Kdybyste byla tak hodná, zachovala mi přízeň, jo? Rozálie Ondřeje Havelkovi.